Já vás zdravím. Když přijedete sem za mnou a řeknete jako jednu otázku, tak to já vám udělám zadarmo. No, taková jsem já. Je to 16 300, jak jsme se domluvili. Tak každý něco ukážu. A ty ženský, podle toho žijou. Z toho rodového léčení opravdu nemusíte mít žádné obavy. Mám s tím jenom dobré zkušenosti. Si neomylně vybíráme ty sobce a vůbec prostě špatný chlapi. Muži. Řekněte mi něco o ženách. Matka, babička. Já mluvím o ženách tím, že mluvím o mužích, protože kvůli těm mužům byly ty ženy nešťastné. A jaké byly ty ženy? Já myslím, že moc dobře víte, čeho se tohle ta karta týká. Ne. Tak mějte nádherný den, jo. A myslete pozitivně. A hlavou hlavně, jo.